Ahoj, jsme v Praze na Palačáku a tentokrát se ptáme lidí, jaká je vaše nejoblíbenější část těla na opačném pohlaví a co taky nemáte rádi. Za mě jednoznačně mám ráda mozek, duši a vousy. A co ne, to nevím, ale jdeme s vás zeptat. Ahoj, jaká je vaše nejoblíbenější část těla na opačném pohlaví? Tak u mě to jsou asi ruce. A u tebe? Oči. Určitě první, čeho se všimnu, je nos. Asi nohy. Z mýho pohledu oči. Nohy a břicho. Obličej, takže úsměv, oči, takový to, co se vidí na první pohled. No. Ruce. Asi bych řekla, že to budou zuby, nebo celkově pusa, úsměv, takhle jakoby na klukovi se mi líbí nejvíc. Břicho. No tak zadek a prsa. A ty? Tak zadek a obličej asi. Dobrý den, tak nevím, asi oči. Zadek. A ty? Pík. Pupík, super. A kterou třeba část těla nemáte rádi na opačném pohlaví? Obličej. Tak třeba když ženská má vousy, jako to je takový, není to hezký. Super, a ty? No tak asi když není oholená, jako celkově. Já nesnáším nehty, ale to asi i na ženských, ale tak i na chlapech. A jako dlouhý nehty nebo obecně nehty? Obecně nehty, to je jedno. Asi přijde, že kluk nemůže mít hezký zadek. Tak já říkám, že sportovci jako můžou, ale chápu to. Já nesnáším, když si chlap neumije nohy. Chlupy, nebo nevím, když je třeba větší než já. Přímě asi chodidla jsou takový vždycky takový... Děsivý. No, děsivý, přesně tak, no. Takový ty krátký nehty na palcích, když má někdo úplně takový deformovaný ruce. Super, díky. A ty? Já nemám ráda paty. Nelíbí se mi, když má třeba chlupatou hruď nebo chlupatý podpaží. Chlupatý nožky třeba. Chodidla. Celý chodidla? Jo. Nevím, vysoký podpatky třeba.